Jak se jmenujete? Svinový měsíc. A váš pokřik teď? Ve Francii je naše sídlo, vyhrajeme první místo. Do krásnou hulek zařadili nás, porážeme každého z vás. Svinový měsíc je to žije, užijeme si to společně. Hlava krása poslední, nebojíme se použít i prokletí. Nebojíme se, nebojíme, radši si je opočíme. Let's go.